Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa a dámy a pánové, dneska jsme tady zpátky za kluka, který se jmenuje Gustav a jak můžete vidět, trošku vyrostl, trošku se z něj stal takový frajírek, jo, má tady nějaký supreme bag, dokonce s takovým malým znáčkem biohazardu, což naráží samozřejmě na film Perníkový král a všechno je to tak pěkně krásně propojený. No, já bych vás určitě poprosil pro dnešní díl, dáme pánové, o tisíc lajků a nezapomeňte sledovat Instagram Atlet YouTube, kde je aktuálně asi 2400 lidí. No až dáme 3000, tak si dáme zase nějakou větší soutěž o nějaký super ceny a najdete tam samozřejmě extra speciální content navíc. Prostě to, co se děje ještě kolem YouTube a mimo YouTube a tak dále. Ok, jak můžete vidět, Gustav nejspíš tady v té rodině není moc oblíbený, Tady vidíme Tracy, tady vidíme uh, Jimmyho, Amandu, ale nevidíme tady někde Gustava. No, uh, máme kolik, kolik máme hodin? 7.36 a v 9 hodin ráno nám začíná škola, takže bychom měli trošku pohnout... Samozřejmě pokud čekáte, že v té škole zůstaneme nějak extra dlouho, tak se hodně pletete, no ale podívám se tady po baráku, jenom aby jsme se rozloučili, jo, tady koukám, nikdo není, ok, nevadí, no nic, tak vyrazíme do školy a musíme, doufám, že máme otevřenou bránu, jestli ne, tak se budeme muset nějakým způsobem dostat a my to určitě zvládneme, jo, brána není otevřená, to je špatný. Zkusíme ještě tady ty dvířka a půjdou otevřít, nepůjdou, ale my to nějak přelezeme, jo. Gustav je skvělý parkourista, chodí na kempy, nebo chodí na kempy, chodí na workshopy od starého, proto je možná zloby vidíte, ale ježíš co jsem to teď zase řekl za takový skrytý hejt, no nic. Ok, pane, prosím vás, ježíš kde mám kolo? Moment, já jsem tady měl mít kolo. Tak jo, jsme na cestě k našemu takzvanému bicyklu neboli kolu a myslím si, co tak vidím naše kolo? Tak naše kolo je fakt takový jako. Já nevím, jak bych to řekl. Takový, takový super sport v kategorii kola. Jo, protože podívejte se na no tak ty kráso. Ale já zbalím každou prvněčku, kterou potkám tady, jo, to... A nemusím být ani Ondra Vlček, jako jo, pozor, pozor, prostě já jsem... jež ty kola, no tak to je obrovský. Ale dneska jsem nějaký, jako, dneska nějak nadávám na ostatní, to bych měl trošku s tím přestat, jako, protože naprosto jsem samozřejmě nekonfliktní člověk a každý, si dělá, co chce, teda, um... No, to je jedno. Nicméně jsme teda na cestě do školy a máme aktuálně kolik? 8.15, super, stíháme to zatím dobře, stíháme to zatím suprově a ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc, ale to vám ukážu pak. No a vidíme se tady zase za chvilku asi, já mezi tím dojedu do školy a pak se uvidíme, no. Tak super, právě jsem dorazil ke škole a vidím tady, vidím tady strejdu Franklina. No, nazdar. Hele, nazdar, čau, čau, čau. Hele, jak se máš, Franklin, co tady děláš? Ty tady jdeš nabalovat nějaký... Tady vysokoškolačky, co? Protože tohle to samozřejmě není jenom jako základka, ale je to i vysoká škola a už bysme mohli začít u první věci. Počkejte, kolik máme hodin? Máme 9.03, ok, právě začala hodina, nevadí. Nicméně my děláme ještě vlastně mimo školu, nebo teda, ježišmarja, no to zase ne, nebylo tak slavný. Nicméně my děláme do školy takový menší projekt, o, náš den. A tak trošku zapojíme fantazii a uděláme první snímek, jo? Takže uděláme takový selfiečko. Vůbec to není jakoby pohoršující. Myslím si, že tohle je dost edukující fotka, nebo edukativní fotka, nebo vzdělávací. A uložíme ji. No tak to je fakt výborný tohleto. Podívejte se na to. Zrovna tady jenom, jenom tak si fotím a nejspíš Tracy. Je to Tracy? Je to Tracy? No tak Tracy asi to byla vlastně její kamarádka, a já teda využiju tu věc, kterou jsem ukl... No a dost. Tracy, teď jsi moje sestra, pane bože. Jsme jedna rodina, tak toho nech. Jo, jo. Tracy, vážně, vážně to chceš, vážně to chceš, takhle. Tak jo, tak jo. Je, pardon, nechal jsem se malinko uníst uh, policajtím. No, to je jedno. OK, dobrý, nic se nestalo. Tak, budeme dělat, že se nic nestalo, jo, vážení. Tamhle tam vůbec neleží moje sestra, tady Gustav nic neudělal a jdeme teda do školy, takže jdem najít svoji třídu, počkejte. Um, dobrý den, jo, jasně, vy tady máte asi nějakou soukromou lekci, tady vás nebudu rušit určitě. Dobrý den, pane, pane školník, nebojte, jsem přezutej, naprosto tohle to nejsou tenisky, co mám na sobě, vůbec ne, je to kvalitní obuv, je to všechno legit, jo. Tak, co tahle třída, je to moje třída, ukažte. A výborně, dorazili jsme do správné třídy, takže musíme akorát do lavice. Tak, jenom to tady takhle obejdeme. Nazdar, kámo. Nazdar, to je náš kámoš tady. Akorát je možná... Ty krásu, ty seš no vyšší než já. No tak to to, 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 ti teda neodpustím. A bacha, bacha, tak. Sedneme se na chvilku do lavice a uvidíme, jestli nás to bude bavit. Prostě jak Gustave, nelesne na ten stůl. Já chápu, že tě, jako už se těšíš na hodinu, ale nemusíš zase tak se těšit pane učiteli, s váma to je nějaká nuda dneska, tak počkejte, já, já vám jenom potřebuji dát omluvenku, že jdu vlastně pryč a bude to všechno v pořádku samozřejmě, ale musím vám dát nejdřív omluvenku a... Ne, pane, no, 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 co, děl, co dělá, co dělá ten učitel, on mě napad, on mě napad, no tak počkej, hej, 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 ne, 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 nech mě, nech mě, nech mě, nech mě bejt, nech mě bejt, ty, jeden parchanté. Tak, výborně, na zem. Pane učiteli, nechte toho, nechte toho, tak. Pane strážník, tamhle někdo něco udělal, učiteli, je, nemám nic v ruce. No, jasně, tamhle někdo něco udělal, učiteli, vás to nezajímá? Vy po mně jdete, vy chcete zavolat policii? No, tak jo, tak pardon. Au, au, pane strážníku, nechte toho, já vás budu muset sesekat. Tak, výborně. Pardon. No nic, vypadá to, že bychom teď možná měli jít pryč odsaď. Ale kámo, slyšel jsem, že chceš něco legalizovat a nemáš to třeba někde tady schovaný, kaš? Ne, nemá. Nemáš pro... Hej, ty mě ignoruješ? Ty mě... Ty mě ignoruješ? Máš pro mě pivo nebo ne? Ty budeš útočit do malého kluka, no to snadné. Ty kráso, proč mi dneska každý dává kopačky? Nic. Hele, já beru kolo. Já beru kolo. Stray do Frankline, uděláte s tím něco? Neuděláte, dobře. OK, on ten možná tak zdrhne, Franklin. Nevadí, já beru kolo a jedeme rychle odsaď pryč a jedeme teda vymyslet. Tady konečně začíná ten náš pravý život. Takže dámy a pánové, já jsem objevil tady menší nebo dá se spíš říct větší obchod s autama a je to teda dealer, jakoby dealer obchod, což znamená je to překup aut. No ale našel jsem tady dost pěkný auta, jo? jak můžete vidět tady máme nějaký jako banší, tamhle vidím a super auta. No ale pozor, tady máme, dámy a pánové, Lamborghini, nebo prostě Lambo, já chci Lambo nebo Royce, jak by řekl jeden český umělec, no, nebo umělec, myslím, jakoby zpěvák, reper, to je jedno, teď jsem se v tom zase trošku zamotal, no ale je to teda Lambo Veneno, nebo já nevím, jak se to čte, jo, zase, Klasicky nevím, jak se to čte, prostě veneno, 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 veneno italiano Lamborghini. No, to je jedno, OK. Nicméně máme tady borce, který to prodává a já mám takový pocit, že za první na to nemáme peníze a za druhý po zkušenosti s novorozencem by nám to tady nikdo neprodal. Podíváme se ještě nahoru. Je tady šéf někde, je tady někde šéf. Vypadá to, vypadá to, že ne. Ne, tady je úplně, úplně lidu prázdno, jasně, tady mají nějaký kanceláře, nevadí. No, my si teď budeme muset sehnat nějakou zbraň, aby jsme to tady pak mohli přepadnout a náš cíl je úplně jasný. Potřebujeme tady to lambo žlutý, to je fakt náš cíl. Tak počkejte, tady máme letiště, mohli by tady být teoreticky nějaký sekuritáci, co? Dobrý den, pane, prosím vás, neměl byste pár kaček na to, já teď mám tady sbírku na psy v nouzi, teda na Lamborghini v nouzi a tak no. Pane, prosím vás, kde si tady můžu koupit nějakou zbraň, nevíte? Hej, hej pane, v klidu, já jsem vám nic udělat, no, ať tě tady nevidím, zmiz, zmiz, tak. To si říkáš chlap, to si říkáš chlap, útočit na děti, to si říkáš chlap, tak počkej. Tak, ještě ti tady povolím na silnici, tak, výborně. A, pozor, tam jdou páni policajti, jdem se zeptat. Dobrý den, prosím vás, o, nevíte, bych tady mohl sehnat nějakou zbraň, nebo... Hej, pane policajt? Pane policajt, o, vás nezajímá, že jsem tady jako sám na ulici? Ne, nezajímá, dobře, dobře, vás to nezajímá, tak jo. Mějte se krásně, na naschle, naschle. No, to víš, jo, to víš, jo, počkej, jen počkej, zajíci. Jen počkej, nazdar, hele, prosím tě, jen, no, ne, OK, trošku se to zvrtlo a páni policajti po nás začali střílet, nicméně máme nějakou tu zbraň a tady zabijeme ještě toho druhýho, tak super, teda nezabijeme samozřejmě, jsou to všechno kuličkovky a jenom si tak hrajem. tak super, máme nějaký zbraně, máme, pecka, máme poměrně dost nábojů, takže pane, prosím vás, myslíte, hej, ty nezastavíš dítěti v nouzi. Pro Lamborghini bych ještě nezděl. Dobrý jen, pane, prosím vás. Já potřebuji jenom vaše auto si půjčit. Tak super, děkuju, děkuju, já vám to vrátím. Nebojte se, nebojte se. Tak, dámy a pánové, já jsem v klídečku se tady policajty, který jsem samozřejmě zničil, zabil a O, představte si tu situaci komickou, ještě jsem vám chtěl říct něco málo k tomu, o, tak tu komickou situaci, že teď Michael hezky pracuje někde, nebo možná o, jakoby vykrádá třeba banku, jakožto otec kriminální kno a říká se, aspoň to moje dítě už bude z té poctivý generace, to třetí dítě, Jo, prostě Jimmy se nepovedl, Tracy se nepovedla a Gustav bude prostě dobrý dítě a super. No ale skutek utek, jo, zase Gustav tady, kdyby tady viděl Gustava jak tady o, krade zbraně a podobně, tak o, by si řekl, to je špatný. Jinak teda, kdybyste si všimli, že mám hodně nábojů, tak opravdu nečítu. Nevím, proč se mi jich dává tolik, když někoho zabiju a pick-upnu ty zbraně, takže nevím, proč tolik. Nicméně jdeme tady do toho obchodu a koukám moment. Že by se tady změnily celkově jako o, auta, byly tady trošku jiný auta ne, nebo nebyly, ale tak jako nám to nevadí, doufám, no to snad ne, to snad ne. tady není naše žlutý Lamborghini, no tak to snad ne, dobrý, tak jako je tady aspoň tohle, není teda žlutý, ale tak nevadí, možná se opak můžeme udělat žlutý, ale co to tady vidím, dobrý den pane, okamžitě, okamžitě mi dej mm, tady to auto. Hele, ty mi nevěříš, ty mi nevěříš, že to je pro zbraň, ty si myslíš, že to je kuličkovka. Hele, tohle to mě uráží, tohle to mě uráží, tak ty lehni si na zem, tohle to je přepadení. Nikdo si nechce, vážně nevěříte malému dítěti, že by se mohlo nakráčet s pravou zbraní. Tak víš co, já ti něco ukážu, jo. Bum, nazdar. Tak tady to asi kuličkovka nedělá, co? Tak a okamžitě jdeme pryč. Tak super. Dobré, máme naše lambo. Máme naše lambo, takže máme lambíčko a ujíždíme rychle odsaď pryč. Tak tady někde musíme zastavit. Počkejte, přemýšlím. Hele, zase se nevzrušuj. No, kam? Ježíš, pardon, nechci tady tu zbraň. Kam utíkáte, můžete mi to říct. Pane, prosím vás, o, nevíte, kde je tady banka? Pane, prosím vás, nevíte, hej, hej, ne, no, no, no. Můžeš mi vysvětlit, co sakra děláš? Hej, jak se mě týpek zastal. No tak teď bod jako tady pro toho druhýho týpka. Pane, děkuji, že jste mě, se mě zastal. Děkuji moc, jste nejlepší. Ježíš, pardon, pardon, pane, je... Proč přede mnou utíkáte? Ne, já jsem vám chtěl jenom poděkovat. No, to je jedno. Tak jo, já si myslím, že je nejvyšší čas. Hala, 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 hala. Kamaráde, kamaráde. Táta to nesmí vidět, nedávej to hlavně na žádný sociální sítě. Tak super. <laughs> co to bylo? To byl nějaký, co, co udělal za kousek. Nevadí. No každopádně on se to fotil a dal by to určitě na sociální sítě. To znám tady ty blázne. Taký to storíčko a pak to uvidí Michael a jsem mrtvej. Tak, OK, tady máme banku, jasně. A Půjdeme jí asi teda nejspíš dáme a pánové vykrást, jo, takže vezmeme si takhle zbraň, hele, nefoť si to auto ti říkám. No a já si myslím dáme a pánové, že se do toho můžeme pustit, nebo máte na to jiný názor, já se jenom tak lehce podívám dovnitř, jasně máme zamířit dolů k bankovnímu sejfu a vzít prachy. Dobře, Koukám, že tady jsou docela fronty. Tak, zdravím, pánové, zdravím. Prosím vás, neviděli jste tady mýho tátu někde? Ne, neviděli, dobrý, nevadí. OK. Ale já bych tady na to prostě zaútočil, ale musíme takhle zvenku, takže dáme si první osobu, dáme si tady tu zbraň pěknou a jdem na ní zautočit, prostě nebudem to nějak řešit. Tak, super, máme dva. Tak, všichni na zem, všichni na zem. Dobrý den, pane, prosím vás, nevíte, jestli se mi tady nestratil táta náhodou? Já hledám svého tátu, nevíte, kde náhodou by mohl být? Ne, nevíte. Na zdar tohle to je přepadení. Tak. Ani se nehni už, ani se nehni tak, výborně. A jdem tady vykrást banku, takže Gčkem vykrademe banku. Ježiš, mara, tak těch policajtů. OK, já si myslím, že jsem mrtvej. Tady nějaký blbec smáčknu tlačítko a dost. No jasně, ajajaj, ajajaj, mám pocit, že jsme jako dítě trošku v háj, okej. Okay. Ale přišel jsem manažer banky a chce mě normálně skopat tady, tak nechte mě bejt, nechte mě bejt, pane, to se, děti se nemlátěj, děti se fakt nemlátěj, tak, výborně, a potřebujeme v co nejrychlejiš utíct, protože jsme docela v háj. Tak, výborně, zatím se nám to daří, zatím se nám to daří, ale docela blbý, že vy budete vážně střílet po dítěti, no, vy hyeny co by vám, já chci svoji sociální pracovnici tady a chci okamžitě zpátky do školy. Akorát ty peníze bych si teda nechal. No a dámy a pánové, že je tak nádherný počasí, tak jsem se rozhodl na oslavu toho, že jsem vlastně dokázal vykrást banku, tak se stavíme tady v klubu, samozřejmě teda nemyslím v klubu, myslím v dětském koutku a jdem se tam teda podívat, takže měl by to být dětský koutek a Jdem se na to mrknout. Jasně, vstupný máme ladies 20, muži 20, ale my nejsme muž ani žena, nebo jako takhle, nejsme jako dospělí, takže neplatíme nejspíš vůbec nic. Maximum se sem vejde 240 osob, ok, 240 osob si může hrát na jednom místě, no tak to je ráj. Tak, dobrý den pane, jsem tady správně, že jo, v dětském koutku, e, jo, dobře. O, paní, prosím vás, nějaký koktejlík by byl nebo nebyl? Ne, budete mě ignorovat. Dobře, jdem se podívat dál. No, ovšem pozor, tady to vypadá moc pěkně, slečny tady tancujou, máme tady sekuritáky. Slečno, dobrý den, můžu si s váma vyfotit na takový menší školní projekt jednu fotku? Nazdar chlapci, tak co, jak se daří, jak se vede, co, co, dobrý. Hej, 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 čika, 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 zpomal, zpomal, zpomal. Čika, já tě budu muset, Da, pardon, já se omlouvám všem, omlouvám se všem, tady nechci vám rušit zábavu samozřejmě, ale jenom jsem se sem přišel podívat, tak, o, stojíte u zdi, dobře. Trošku se to tady malinko zvrhlo a pardon, já se vám omlouvám všem, já už jdu pryč, no jo, já už jdu. Tak ještě předtím, než půjdu domů, tak jsem se rozhodl, že se tady stavím pro nějaký to dobrý zbožíčko a zkusím ho předat teda našemu tátovi za odměnu, protože to bude potřebovat a dobrý den. Uh, pane, uh, nevíte prosím nás tady o někom, nebo takhle, musíte na něj trošku jinak, jo, slengově, takže musíte. Hey, what's up? Uh, nemáš nějaký dobrý třeba zboží, nějaký, nějakou limonádu, nebo tak, uh, pardon, já jsem to nemyslel takhle špatně, okej. Okay. Jen to schovej, jen to schovej, kamaráde, jen to schovej, protože ti namelu držku, tak, super, okej, okay. jo, jo, jo. Ne, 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 on jde po mně pes. Ježíši Kriste, ježiši Kriste, co to? No, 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 ne, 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 ne. Čika, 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 čika. Pardon, pardon, já jsem vůbec nevěděl, že tady nesmím být. Já se vám všem moc omlouvám. Tak, omlouvám se všem, pardon, nevím, je asi nejspíš na čase odejít pryč tady odsaď, protože tady to asi není úplně dobrý nápad bejt, Pardon, já jsem jenom dítě, prosím vás, nestřílejte po mně. Podívejte se, jak tam sedím za tím volantem a mám ty ruce takhle vtipně, no tak to je fakt jako hustý. Vracíme se domů, ježišmara, počkejte, já tam nemůžu přijet tím autem. No, tak, auto necháme třeba tady a jdem teda... Já nevím, jestli můžeme tudy. Ne, neprojdeme, dobře, tak to budeme muset přelíst. Naštěstí Gustav už není tak malý na to, aby nepřelazl na ten plot. A jdem se teda dostat dovnitř. dostanem se na. Ne, ono je zamčeno. Že by mě. Ne, dobrý, otevřeno. Tak, super. Hele, ahoj, ahoj, jo, koukám, že naštěstí ještě, nikdo není doma, takže rychle, rychle nahoru do pokoje a jdem uklidit bordel v našem pokoji, ukažte. No ok, dámy a pánové, tohle to byl klasický, neklasický, nebo takhle, tohle to byl klasický, neobyčejný den o, pana Gustava. Jak můžete vidět, teď si to tady čilu na střeše a myslím si, že se zase můžeme vidět v další etapě. Takže pokud vás tohle baví, určitě nezapomeňte dát like, napsat komentář, sledovat Instagram, Atlet YouTube a mějte se krásně, dámy a pánové. Čau, čau, čau u dalších videí.